18-letého mladíka z Prostějova kriminalisté obvinili z několika trestných činů. V budově hlavního nádraží v Olomouci při rozhovoru obratně okradl 19-letého muže, kterému způsobil škodu 500 korun. Na stejném místě, ale o pár dnů později, odcizil dalšímu muži mobil a peníze z peněženky, kterou na místě odhodil. Telefonem pak po okradeném mrštil a způsobil mu tržnou ránu na čele. Škoda se vyšplhala na 20 000 korun. A kradl také v olomouckém supermarketu, kde se mu zachtělo čokolády za více než 1500 korun. Ostraha jej zastavila, té se ale vysmekl a odešel pryč. Policie ho krátce po činu zadržela nedaleko prodejny. Mladému recidivistovi teď hrozí až 3 leté vězení.